Radek Petráš. Přátelé, já taky, já žiju v páru už nějakou dobu. Konkrétně teda žiju v manželství 486 dnů. Počítám každý. Pro každého chlapa je vstoupit do manželství je to iracionální rozhodnutí. Tohle prostě, jako pro vás dámy, je to něco jiného, vstoupit do manželství. Ale chlap, ten se jednoho dne ráno neprobudí způsobem, jako kurňa, já jsem zralé na ženění. Jo, jo. Jestli se něčeho chlapi bojíme, tak to jsou závazky. A tma. Teda samozřejmě. Ale já osobně se spíš bojím té statistiky. Protože ta hovoří naprosto jasně. 50% manželství končí rozvodem. No tak, proč bych to dělal? Jsem si říkal dřív teda. Já nevím, představ si to, že jsi na dovolené v Bosně a přijdeš k tomu minovému poli a tam uvidíš krásnou ceduli, na které bude napsáno 50% min je zneškodněno. Good luck. No tak na to se vykašleš. Ale ve chvíli, kdy k té ceduli přijdeš se ženou, kterou miluješ, tak ty si ještě nepřečteš ani první řádek. A ona už udělá, opa, ty bude v pohodě. Lásko, jo, takže teďka to je na mě, jo. Otočíš se, tam stojí všichni tví kamarádi, na kraji lesa a dělaj. Ty vole, on nejde, on nejde, tak čau, no. Ale jo, nakonec se rozhodneš a ty jo, a skočíš tam po hlavě. Je to jízda. Je to neuvěřitelná jízda. Co je základem každého spokojeného dlouhodobého partnerství? Škytavka? Je to komunikace, že jo? Hlavně spolu mluvte, povídejte si, konverzujte, bavte se. Dobrý, tak teorii máme zmáknutou. Ale v praxi na to neuvěřitelně serem. A proč? No protože skutečná komunikace, kdy tomu druhému řekneš na rovinu, co chceš, co myslíš, co cítíš, a tak, aby to ten druhej pochopil, tak ono to zkrátka někdy bolí. Jako představ si to, přijdeš za tvým partnerama. Lásko, prosím tě, proč se mnou nejedeš na víkend teďka k našim? No víš, ona, tvoje máma, je v poslední dobou trochu píča. Představ si, že by ten dialog pokračoval. Jo, no, já si všimla. Já mám pocit, že dokonce jako ne vždycky po nás tu pravdu chcete. Třeba konkrétní příklad. Jednou jsem takhle ležel na gauči. A někdy už to je špatně, že? Pánové. Ale to nebyl ten příklad. Ležel jsem na gauči a má žena se chystala na sraz ze střední školy. Oblékala se a když přišla načančaná, tak přišla takhle naproti mě a udělala. A já si říkám, OK, tak teďka chce slyšet můj názor, chce vědět, jak vypadá, mám jí to zhodnotit, tak říkám, no, dobrý. A ona udělala. A šla se převlíct. A já říkám, OK, tak teďka tomu nerozumím, chvilku jsem počkal, ona se převlíkla, přišla znovu a udělala. Už jenom ten tón. Už jenom ta intonace mi napovídala, no tak to zkus znova. Ale já jsem se podíval a říkám, no, teď dobrý? A šla se znova převlíct. A já říkám, ty vole, tak je tohle to jeden z těch večerů, který skončí pláčem? Mím. Ale v ten moment mi to došlo, přátelé. V tenhle ten okamžik od nás žena nechce slyšet náš názor. Ona chce slyšet svůj. To znamená, na nás je, a já jsem to vyzkoušel, hned jsem to vyzkoušel, jak mi to napadlo, na nás je v tenhle ten okamžik, abychom dostatečně dlouho dopředu odhadli, s jakou emocí ona přichází a tu řekli nahlas. Takže pak jenom si počká, že ona udělá a ty řekneš, no je to dobrý, ale něco tomu chybí. A ona, že?
Jde se převlíct, pak přijde a udělá hm, a ty no tohle ne, a ona že? A pak si jenom počkáš, až přijde a udělá hm, a ty řekneš, no to je ono, a ona že? Díky. Díky. A já díky vám. Díky, čau.